Krásné dobré páteční ráno, březnové páteční ráno, páč dneska máme 1. března roku 2024. Máme nějaký 2 hodiny 33 minut, no a já frčím, vyrážím teď Střebíče do zastávky u Brna. Přiznám se, že po delší době se fakt nechtělo stávat, ale fakt nechtělo. Stával jsem ve 2 ráno, no neuděláme nic, prostě musíme jet. No do toho mě ještě dneska čeká opět zase návrat zpátky do Ústeckého kraje, takže já už teď jdu do práce do Brna, tam odjezdím šichtu a odjíždím do Ústeckého kraje, takže my se uvidíme až v Adose, takže zatím. Tak, ještě jednou krásné dobré ráno, máme 3 hodiny 15 minut, já jsem v Adose, poukejte na to, máme jsou odstavené autobusy, takže jsem zase tady. No, no do ty 8 to bude krutý, no, to jsem docela dost unavený, ale ono kafičko mě nabudí trošičku, no, musím to přežít do 8 hodiny, jde čtvrt na 9, no, ještě možná schrupnu tady, na chvilku, jo, je to náročný, no. A teď tam vlastně dneska přijedu večer zase někdy, no, do Mostu a tak aspoň teď tam mám jedno volno, no, tak se aspoň odpočinu a v neděli jdu až v 8, tak to je dobrý. Nic, já půjdu namontovat označovače nový, upravený do autobusu a pak se uvidíme zase. Krásné dobré ráno z Brna vám přeju, koukáme teď aktuálně na nemocnici Bohunice, po levé straně nám přijíždí trolejbus, no, na lince 25, na Osovou. Tamhle dole můžete vidět šalinku, tamhle stojí nějaký trolejbusy. Tamhle přijel BDSák, Víteše asi, nebo odkud přijel. Za ním jede další hned nějak někam. Tamhle stojí trolejbus, to pojede jako 37. Na Mendlák, přes Kohoutky, přes Koutovice, tamhle nahoře, jestli vidíte přes to, tak to je nějaký ten. Nějaká, tuším, 56, Ečko, nebo co to je. Tam to bude nějaká 25, to přijelo 37 vlastně. Takže, tady, on, tady toho končí trošku víc, jsou tady 26, tuším, 26, který tady končí. Nebo 25, 26, myslím, končí na Bohunicích. Některý vybraný spoje. 37, to tady má pravidelnou kolečnou, to je trolejbusová. Tamhle dole se otáčí. Teď myslím, že to je. Tady je do Litostrova, 401. Tamhle to bude možná do Říčan, to bude 402 dole BDSK, za ní přijíždí. Tak, za ní přijíždí, teď se sváží vlastně lidi tady do nemocnice, protože tady máte fakultní nemocnici Bohunice po pravé straně, tak velký komplex, takže jsem se svážil ráno hlavně lidi do práce, do špitálu, do nemocnice, no. Já pak musím najet, tak já tady najíždím, když mi tady pípá tak 5 minut, tak teprve startuju, protože tam si stoupne 401, tuším, nebo nějaká BDSka, za ní přijíždí, ta potom odjíždí, za ní přijíždí 51 do prvního podniku města Brna. Jo, a do toho ještě to, tak tady je 25 na Štefánikovu čtvrť. Jo, a do toho, a za ní stojím já potom hned za tou 51, takže já mu tam vždycky nechávám víc místa, aby si tam mohl najet. Říkám, ty Bohunice jsou špatně vymyšlený, tady je 50 na Bystrc, na Zoo. Tady na druhou stranu byla do Komárova. Jo, takže prostě, tak, no co se týká spotřeby, tak docela dobrý, 28,4, krásná práce, ale to je teď, jo, teď, protože prakticky jdu, jo, do Říčan jde BDSka, ahoj, čau, tady jde do Říčan, no, takže, tady to máme, no já jsem toho ráno moc natočit nestih, protože jsem měnil označovače, co sem patřej do Mercedesa, co se přišli opravený, no. Bohužel mi pořád nejdou platební karty, takže bohužel hotově.
Ale co se dá dělat, no. Přežijeme to. Tak, ježišmarja, lidičky. Je. No, takže to tady vidíte, jak je tady krásně. No, jinak jako s autobusem jezdím prostě, já jedu na dálnici a když to jde, tak jedu prostě kilometovaným dolů. I nahoru je mi to úplně jedno. Prostě stovkou maximální rychlosti, kterou můžu s autobusem jet. Takže prostě na dálnici teda, co máme povolíno, tak hele, teď přijede Šalina, se navolila vyhybka, takže tam je jedna stojíka tečko, takže ta pojede doleva. Jo, už jede, už je tady holka. Nějak ti nesvítěj panele, holka. Tak jeden boční jenom, no. Jo, se můžou vlastně jezdit buď jenom tady ty kátečka, kačeny, protože je to úvratěvá konečná, takže potřebujete takovou šalinku, která má vlastně, no, dá se řídit prostě z obou konců, tak 40 na studentskou, to je vlastně jenom přes kruháč, ta už tady končí, tam jde právě ta 50 do Komárova, na Mariánský náměstí, Kloubovej, Urbanvej, to vždycky vystoupí halda lidí, jo, a místo toho, abych došel na přechod, tak to střihnou přes tu silnici. Jo, teď zrovna nikdo nejde. No, nějaký slušný, asi už dostali z prda, konečně. Takže pravidelně přijela 50 tato a všichni lup, čau. 50 a všichni lup dolů. Jo, to je ta, dále vlastně to Iveco, co stojí, jo, možná pro vás je to daleko. Tak to je vlastně 406 na Ivančice, myslím, že jede. To teď ještě jezdí 406 do toho na Ivančice. A pak nejezdí, pak už jezdí jenom 405. Si přestupoval v Rosicích na Trávníkách, na Kamínkách a tak, no. A nebo v zastávce. Nic, ale já jsem toho napindal dost, teď po ránu. Já teď pojedu do zastávky, tak tady, jo. E56, to je přesně ta, co tam stálo nahoře. Takový expres mezi Bohunicema, pak to myslím staví v Pisárkách. Pisárky, z jedné strany na Pisárkách, z druhé strany na Antroposu a pak to jede vlastně až na Krpole, Královo pole nádraží, no. Tak, tamhle už tam svítí Campus Square, už se připravuje, no, takže já až přijedu příští kolo, už by měl být otevřený, myslím, alespoň teda záchody. Nic teda, tak my se pak uvidíme zase. Tak, krásné dobré ráno z Brna. Jsme zase opět u fakultní nemocnice Bohunice, Brno. Nemocnice Bohunice. Tak, před náma stojí Urbanway. Dopravního podniku města Brna, má tady svůj kampaň. Cestování je tvojí vážní stanice řidičem MHD, jako jíhle slogany. To vozí na svých dopravních prostředcích, na svém vozovém parku. Já si myslím, že to je super nápad. Nevím, nikoho to neotravuje, takže jako, proč to neskusit? No, máme 2 hodiny pauzu, máme 8.21, odjíždíme v 10.49, tamhle přijel E56 z Krpole, Solaris, to byla nafta, tady ty Urbanway většinou bývají plyny, jo, tady to je CNG. Ty praskliny si nevšímejte, to tam prostě je, ta se řeší. To je prostě odlítnutý kamínek od toho, odlítnutý kamínek od nějakého auta. Tam jenom takhle umyl autobus a takhle mi to tam nalítlo, no, tak nic moc. Co lidi? Co pak lidičky? Jako fakt mám radost z toho, že tady fakt není žádný bordel. Jako, ale opravdu mám tu radost. Jako hele, nemám tady rozřezané sedačky, ano. To ještě tady ze začátku, prostě jsou tady telata, které prostě musí pořád čárat někde. Jo, ale USB nabíječky jsou tady všude. Jo, prostě paráda, jako podívejte se, jak je to čistý, to uklízený. Já tady prakticky nemám žádnou práci. Jako vytírám to, jo, protože prostě chci, aby to bylo čistý. Ale když se podíváte i mezi sedačky, jako vidíte tady někde nějaký žvejkací tabák nebo něco. Jako fakt, my s parťákem, co jsem jezdíval Brno, jo, tady možná kousek je jeden, no, ale jo, dobře, úplně čistý to mezi sedačkami jako není, ale bez nějakého bordelu. Jo, my co jsme jezdívali s parťákem,
když jsem tady byl s parťákem, tady místo mě jezdí kolega, ale když jsem jezdíval s parťákem Brno, jo, tak my jsme nezbírali žádný jízdenky nebo to. Jednak to ty lidi většinou potřebujou, jo, ale prostě my to neznáme, jako tady, že bych přišel, odnášel bych plechovku, sáček od žrádla, já nevím, naplivanou zem, šprcky, já nevím, všechno možný tady odtaď odnáš, co Ústeckého kraje odnáším každou chvilku něco, tam mám prostě plný kyblíček během jedné šichty, jo, a tady prostě ne, tady je prostě klid, jo, to je právě to, co mě tady na tom baví, mám tady klid, pohodu, no stres, jo, jako Teplicko není špatný, ale prostě vozit tam ten dobytek, jako to není o ničem, jako že bych nechtěl, tady je plynová sorka. Ale říkal jsem, že to, říkal jsem, že kdybych někdy odešel k dopravnímu podniku města Brna, tak chci jezdit s plňákem, s tou plynovou sorkou. Hele, budete se divit, ale mě ty sorky prostě chybějí. Já jsem na nich začínal, já jsem si s nima vytrpěl taky svoje, myslíte, že ne, ale to jediné, co mě tady rozčilo na těch lidech, aby přestali mačkat tady ty červený tlačítka. Jo, si sem stoupne třeba, jo. A prostě položí tam prs nebo batohem, to tlačej prostě a celou dobu to tam pípá potom. Prostě strašný, no. Ale jinak jako je to fajn, jako. Nestěžuju si, hele. Jsem rád za ty lidi, co tady mám, co tady vozíme a jaký tady mám klid prostě, jo. Jako hele, je to práce s lidmi jako každá jiná, jo. Tak trošku zatopíme. Poněkud chladno mi je. Tak, jdem si chvilku povídat zase. Takže vidíte sami, že tady prostě nemám žádný jako klid. Mám tady svůj autobus. Hele, nebudem si nic zalhávat, že ty hybridy jsou jak bůh ví, jak skvělý, ale hele, mám tady komfort, mám tady pohodlí, mám tady dost místa kolem sebe. U té setře jsem přece nahňácenej. Ale co je bohužel smutný, je to, už to řeší IKOM tohleto, už jsme dávali i v Třebíči náměty nějaký prostě. Dneska jsem byl s technikem, dával tam nějaký rozpracování oprav, který se dělali na těch autobusech. Jo, protože ty autobusy se strašně kazejí, ale strašným způsobem. To je, hele, já to přirovnávám tak, když se někdo zeptá, jak se s tím jezdí, a říkám, to odvezeš do servisu a ze servisu vytáhneš druhý. Jo, takže se teda vlastně prakticky najezdila, jezdí, občas potkáváte se tu na 405, tak to je záložní vozidlo, proto není v barvách Jihomoravský okraj, je to domluvený. Takhle, to je všechno ve smlouvách. Jo, ale prostě... 37 na Mendlák. Přes kohoutky. Jo, ale... Takže jako, byť mě to mrzí, protože ten autobus mám fakt rád, jako hele... Ale mě se tady sedí dobře, je to automat dobře. Má to 4 rychlostní stupně, ano. Je pravda, že když tomu dám kilo na dálnici, což já jezdím pravidelně kilem, jako tady nějaký jako marcacice 80 z kopce, jo, nebo 90, jako na dálnici neexistuje, prostě plnej knedlíka jedu, vůbec mě to netrápí, jako, já jsem zvyklý, jo, proto tady mě to zase baví, jo, přijedu, obsloužím zastávku u Brna, Rosice a trdá na dálnici, ano, je pravda, že když dálnice stojí, tak tu stovkou stejně nejedete, jste rádi, že jedete 20, jo, ale prostě takhle to berte, je to pozitivní, v pohodě. Nám bohužel vypadly platební karty, no, takže bohužel to úplně nejde, takže, ale doporučuju to vám doporučím i to, asi bych to měl začít dělat taky, teda taky všechno poslední dobu platím platební kartou, nosit u sebe hotovost, nějakou, nemusíte, já říkám, jste u sebe, já nevím, 2000, jo, ale třeba aspoň 200, stovku, jo, hele, na ty 200 dneska vrátí každej, dokáže to, na tu stovku taky. Ale stovka je příjemnější, na nejvíc 200, záleží teda hele, do autobusu, 200 vám vemou taky, protože jako je to v pohodě, jo, jako ne, 500 už je moc, jo, to už fakt ten řidič fakt nemá pak co vracet, ale ty 200, stovka, si myslím, že není takový problém zase to, no. Tak, 25, Štefánička, čau. Čau, nazdar. Kolega z BDSky. Věrný sledovatel YouTube, takže včera jsme tady spolu kecali. Takže tímto ho zdravím. On už se ptal, kdy budou další vlogy, takže má tady premiéru. Zdravím tě, kolego z BDSky. Má tady svoji premiéru.
Nic se neřeklo. Jo, takže, hele, je tady fajn, je tady klid a hlavně je tu pohoda. To je to důležité, že tu mám prostě pohodu, klídek. Já bych stačil tu hňápu. Jo, hele, ty lidi ve směs mají ty takový, já tomu říkám, co tomu říká nosič. Jo, tak takový nosiče. Jo, tady mají a prostě přijdou, přiložej, tam mají prostě zóny, přes který jedou. Jo, a hotovo, prostě přijde, přiloží, dobrý, já se o to nestarám, jenom koukám, co tam mají. Jo, dobrý, zelený, jo, v zóně je, dobrý, OK, tak to kouknete tak občas. Občas tam vyskočí oranžová, že je tam nějaká zóna ke kontrole. Je to ke kontrole, že je asi z jiný zóny, než by měli. Čau. Než by měli, ale jinak jako, nebo červená, no, neplatný jízdní doklad třeba, že už to propadlo. Jo, hele, to pak řešíme individuálně třeba. Co je zase pravda, naučili se ty lidi tady chodit, prostě říkat Bohunice, naučili se říkat za 41, nebo přijdou a řeknou 41, takže 4 zóny do centra, 33, jo, do Bohunic, nebo přijdou Bohunice, OK, jo, přijdou, řeknou automaticky. Oni, my jsme se tady taky s Parťákem trošku cepovali ty lidi, já jsem je cepoval hodně, tak přišli, Brno, kam Brno? Jo, a furt jsme to z nich, teď se nějak srovnali, jsem tu 2 dny a za ty 2 dny se fakt naučili, prostě, že budou říkat Bohunice nebo centrum. Jo, prostě naučili se, paráda. To sami jako přijdou centrum platební kartou, výborně, naučili se říkat, čím platí. Jo, že nemusím říkat Brno, kam, čím. Jo, do centra, no platební kartou, jo, prostě nutíte ty lidi, fakt je máme tady naučený, já jsem za to rád. A co musím říct, tak tady na té první 405 se jezdí docela dobrý lidi. Jo, jezdí tady docela dobrý lidi. Jo, hele, vesměs zdravěj. Hele, jako všude, najdete tady nezdraviče, najdete tady ignoranty, najdete tady lidi, kteří mají sluchátka v uších. Jo, prostě lidi, kteří s váma budou jezdit každý den. Jezdí se mnou z kamínku, jezdí z Rosic z kamínky, jezdí se mnou jeden chlap pravidelně má sluchátka v uších, jo, a jako pozdrav. Každý ráno, od pondí do pátku, co mám vždycky raní, jede se mnou, nezabučí. Jo, dělá tady někde v Bohunicích, jo. Říkám, takovým lidem já říkám bohunická smetánka. Já jsem něco víc než ty mě jenom vezeš do práce. Jo, to prostě, neřeším to, jo, tak ho nezdravím. Jo, kolikrát taky, přijdou děcka, děti se tady, jako studenti, děcka, ty se tady naučili zdravit, psal ho teď hojně. Přijdou, dobrý den. No tady co máme to sklo v tom Mercedesu, tak nás není moc slyšet, jo, takže kolikrát to vypadá, že nezdravíme, ale my zdravíme, ale není to moc slyšet, no. Jo, takže jako OK, v pohodě, no stres, přijdou, jo, dobrý. Dobrý den. Jo, jako hele, co mě fakt potěšilo, je, že jsem se vrátil po těch 2 dnech třeba. Vrátil jsem se po 2 dnech a lidi, je, tak jste se vrátil, jo, prostě je to nadšení tady, jo, jako co mám v Teplicích. Joj, more, už je tady zase, jo, prostě, to není jako, že bych někoho urážel, ale prostě tohle to tam fakt zaznívá, jo. Jo, tak co ti je, jo, prostě a jedou takhle, prostě, ta mentalita je tam prostě jiná, no. Tady fakt ty lidi jsou, hele, je to velký město, jo, já si myslím, že tohle to zažívají kolegové v Praze taky, jo, oni některý Pražáci jsou taky, hele, oni i Brňáci jsou některý prostě nos nahoru, jo. To máte tady jako u dopravního podniku, to je to samý. Potkáte tady fajn kolegu nebo kolegyně, ale potkáte tady takový jako zarytý, jo, prostě nezdravý. Ne, to je přenízké, s tím se bavit nebudu. Ne. Jo, potkáte tady takový jako, který jako vůbec nezdravý, jo, prostě, který se tváří normálně, jo, ale prostě ahoj. Podívat, nedá, prostě se na vás, jo. Jsou tady takový, pak jsou tady takový, já jsem řidič u dopravního podniku města Brna, ty jsi jenom na nějaký příměstský dopravě, vole, co ty se zač, tam se kde válíš 2 hodiny. Jo, prostě jsou tady takovýhle, to je všude, ale já co mám, co opravdu můžu říct, jo, hele, co fakt jako můžu říct já sám za sebe, tak co se týká třeba tady Bohunic, tak tady kolegové jsou všichni, tak vesměs jsou tady v pohodě.
Hele, autobusáci to je autobusáci, přijdou, pokecaj, záloha tady s váma taky pokecá. Jo, přijdou, pokecaj, nevím co všechno ještě. Jo, zasmějete se, zanedáváte, jako všichni zanedáváte každý na svoji firmu. Jo, hele, tak co se tak prostě děje. Jo, to je jako, když byste setkali špitálníci. No jasně. Stalo nějak hodně blízko za něj. Jo, prostě takhle to je a je to fajn. Jako já si myslím, že tohle je fajn. Tak, zemětelní únava spadla. Hele, a baví mě to. Ta linka mě baví, hele, já sem jedu 20 minut. Když všechno jede v pořádku, jedu sem 20 minut. Pak tady chvilku stojím 13 minut. Jedu do zastávky u Brna, tam stojím půl hodiny. Zase jedu zpátky 20 minut. Postojím tady. A kolega pojede pryč. Kolega startuje. Co pojede ještě večer? Pojede asi E56, 34. Já právě čekám, až mi tady kolega cukne. Proto jsem neodešel z autobusu, protože by přede mnou bylo místo. Jo, zase. Jsou kolegové, kteří přemýšlejí, jo, jako dneska přijel Iveco, nevím, kdo to byl, Turbus, nebo kdo to byl, nevím. Přijel do Bohunic, on vyhodí blinker, 40 tady dopravního podniku zastavila, že ho pustí, a on furt stál a blikal a odbavoval lidi. Jo, on tam měl ještě dva lidi a už dával blinker doleva, takže on zastavil vlastně všechno, co mohl. Jo, prostě TD, tvo. Jo, on řekne, no prosím tě, ty jsi mladý, co, prosím tě, jak budeš jezdit takovejch let. Jo, jak takovejch let, ty vole, trošku myslím u té práce, ne, přemýšlím. Tato chybu uděláme každý. Já jsem udělal nespočet chyb, u kolegů tady třeba v Brně jsem udělal takových chyb, že by mi to mohli dát dneska 40krát sežrat. Jo, a jak to vzali, hele, tady ten jezdí před tebou, pozor, naučili mě to. Jo, hlavně co je fajn, když třeba jedeme po dálnici, tak potkáváte 405 na sebe, kolegy naproti sobě, jo, tak ti vám ukazujou. Hele, jeď po starý, do Bohunic, rovně na dálnici. Jo, prostě máme své posunky, jo, a domluvíme se. Jo, hele, někdy vám kolega ukáže vám jít doleva, vy pak přijedete dálnice jela, nebo vám ukáže jít na dálnici, jo, a ve finále bylo lepší jít po starý třeba, jo, jako stane se prostě, ta situace se mění každou chvíli, jo. Tady taky. Poslední dobou potkávám ukrajinský řidiče, kolegy z Jihlavy, tady jako na stovce a ty jako vůbec, vole, to je ignor nejvyššího řádu, to nevím, kde to vyštrachali, ale prostě to je nekolegiální člověk, toto. Už ho potkávám druhý den ho potkávám, jo, a prostě vůbec, jako, já jedu, vole. Jo, já se s někým bavit nebudu, vole. Ano, prostě, škoda mluvit. Ne, mě to rozčiluje, hele, já tu práci vnímám prostě jinak. Jo, já tu práci vnímám jinak, já tu práci žiju, tu práci vnímám opravdu jinak a rozčiluje mě, když tu dělají lidi práci, která je nebaví, jo. Jo, zažil jsem kolegu, nemám nic proti nikomu, ale jako fakt, on mi řekne, já jsem jezdil na Ukrajině, no, jezdil jsi, jo. S čím jsi tam jezdil, ty vole? Ot, když mi tak to vozidlo, kam ty vole, to už je tady 40 let pryč, ty vole, a vy to tam furt máte. Vy jste 100 let za opicema, ty vole. Vy jste moderní svět. Já říkám, jasně, říkám, jsou, i před náma jsou Němci, kde mají Mercedesy, že jo, co máme my tady sorky, že jo. Ne, hele, já fakt nehaním žádnou značku, jo, ale obecně, jo, a on mi řekne, já jsem jezdil tam a tam, jo, pak přijdeš, proč ti to tady bliká? No, nevím, co to je, říkám, to je volej, blbče, jo, ale jezdil jsem na Ukrajině. Jo, prostě přemýšlíte, jak tam udělal řidičák, jo, jak prošel technikou nějakou. Já nevím, já neříkám, že jsem nějaký technický mák, jo, na tohleto. Já jsem taky technický hovado, jo, technický antitalent, ale tyhle, tak jako když nevím, tak se jdu zeptat. Jo, minule mi taky něco svítilo kontrolka, šel jsem za kolegou, říkám, prosím tě, hele, nevíš, a on, jo, to je dobrý pej, to je jenom čidlo tlaku. Čidlo, tam bylo na pneumatici, se mi to právě svítilo v teplicích na tom Iveku, jo, a on mi říká, to je dobrý, to je v pohodě, to je čidlo, jenom, to je snímač, no ten prostě odešel, říkám, aha. Jo, prostě neznám ty Iveka, že jo, my s tím nejezdím, já jsem teď na setrák, jezdil jsem na sorkách. Jo, jako pár Ivek jsem v životě řídil, jo, ale jako zase neznám všechny závody, takže prostě jo, jdu se zeptat, já se za to nestydím. Jo, než abych něco někde s odpuštěním posral, no tak se radši zeptám, že jo.
A hlavně, co mě tady baví, že se projedu s tím autobusem, jo, prostě, hele, po těch Teplicích tak jako jedete, jsem rád, když jedu do Ústí nebo na Dubcov, že to tam dolů pustím 90 a valím, jo, ale prostě, pak když tam mrcasíte, tam je to jak městská, tam je, prostě každou chvilku stojíte, jo, mi to nevadí se, jako, občas je to fajn, jo, chvilku zastavit, ale jak městská tam jezdím v těch Teplicích, no, tady jsme tak nějak v pohodě, tady najedu na dálnicu, kilo, čau, a jedu. Sín, čau. A jedu. Jo, prostě pohoda. Jo, teď tady mám 2 hodiny pauzu. No tak, hele, když se vyspím, uklidím, přijedu, dám si oběd a jedu znova a jsem v pohodě. Jdu domů, napočítám tržbu, sednu do auta, odjedu za rodinkou. No stres, jsem tady v pohodě, naprosto v pohodě. Jo, já se tady ani nerozčiluju nějak extra. Ahoj. Já se tady nemám důvod rozčilovat. Hele, zpoždění a kolony stejně neovlivním. Jo, to stejně neovlivním. Zpoždění a kolony, to prostě neovlivníte. No, tak to prostě je, no. Tak to prostě je. To mi připomíná, že bych měl vypsat zpožděnky. Jsme měli zpoždění. Tyhle, já tu mám jednu. A sakra. Já jsem si jednu nevytisk. Problém. To jsme jeli poslední spoj. 211, dobrý. To tam pak dopíš. Jo, to zase. Na tady třeba musíte přemýšlet. Jo, mám tady zpožděnku, já jsem jednu nevytisk, protože by byla stejná, tak prostě stalo se. Jak to tam dopíšu, že mám prostě tady spožděnku, venku máme krásných 10 stupňů, to mám radost. Takže, 9 minut. Já doporučuju, všechno pište do papíru, úplně všechno, protože co je psáno, to je dáno. Vy jste krytý, já jsem krytej, v pohodě. Jo, prostě mám to tady napsaný, mám to vytištěný. Spoj 405/228. Jo, 208. A 9 minut, opět znova, 405/211. Tak a do poznámek napíšeme zpoždění, šipka, kolony D1, směr Brno. Tak a protože pojedu do Adosy, tak dáme zájezd na pauzu do Adosy, šipka WC. Jo, prostě, hele, všechno napište, jste krytý. Tak proč ty startuješ ten autobus, když nikam nejedeš? Ti zima, viď? Já vím. Hlavně potom, když děláte v integrovaných systémech, tak musíte posílat hlavně zpoždění, že budete mít prostě zpoždění. Jo, prostě pošlete, hele, předpokládám zpoždění, mají tady krásnou funkci, předpokládám zpoždění, pic, odešlete, jste krytý, jste v pohodě. Odeslali jste to, dispečink o vás ví, no konečně. Aleluja. Ti to trvalo, ty vole. Tak, mě dojel tamhle, koukám kolega. Jo, takže sjedeme jenom takhle dolů, opatrně, no samozřejmě. Padlo se to. Tak. Kasička nevadí. Ahoj. Jo, hlavně co se mi líbí, tak jsou tady kolegové z Brna prostě, který už jsou naučený, že já tady stojím z kopce dolů, že čumím na Bohunice dolů. Tak jsou naučený, prostě přijedou, hele, mávnou, čau. Nebo přijdou, ahoj, čau. Jo, prostě pokecaj, v pohodě jsou. Jo, fungujou. Takhle se mi líbí, že takhle ty lidi fungujou. Ne takový ty marouso. Tak, hele, já jsem se napindal dost. Ty o tom se žene, dědula, ty vole, kolega, vole, ten se žene. Bude něco chtít určitě. No nic, hele. Já půjdu na snídani a vy se mějte zatím hezky. Nebojte, ještě se uvidíme během dne. Tak, přátelé, jen takhle na rychlovku, dopolední před úklid je hotový. Nevím, co tam uvidíte, ale vidíte, že mám vytřeno, uklizeno, připravíno, něco už vysklo, protože venku teplo.
teď je to výhodný, protože v zimě uklízet se nedá, takže to moc neschne, ale tady to je fajn. Takže vidíte, že mám uklízíno. Ještě chci vzít autobus na myčku na pátek, ať je na víkend čistý. Pokud se mi to podaří, když ne, nic se neděje. Jo, včetně kabinky, kabinka je taky vytřená, takže to tady vidíte. Je to takový předúklid po ranní špičce. No, pak ještě vytřu před střídáním a bude hotovo. Většinou, když mám takhle tu raní, tak vytírám tak dvakrát denně, no. Když mám na raní. Na odpolední jenom večer. Takže tak. Tak, přátelé, máme 15 hodin 14 minut. Já se nacházím v Adose, začal nám pršet, teď jsem skončil v práci. Chvilku si něco povíme a vyrazíme, čeká mi cesta do Ústeckého kraje. Tak, chvilku si něco povíme. Ježišmarja. Mám tady takhle brýle, si musím vzít. Něco viděl vůbec. Nevidím pedlačku, ale abych aspoň něco viděl. Tak, trošku je vyleštíme. Nějaký zapatlaný. Tak, hele, všechno. No, dneska to fakt bylo náročný. To víte, no, ono, když se někde něco stane, tak je to vždycky náročný. Jsem se taky doma oholit už. Vypadá hrozně. Každopádně šichta byla náročná. Ráno to bylo v pohodě. Jo, platební karty asi nešly, no, tak jako... Co se dá dělat? Když je výpadek na jedné straně, že jo, a trvá to v celém kraji, tak máte smůlu. Proto takový pro vás doporučení, noste u sebe aspoň 100 korun, stovku, dvoustovku, noste to u sebe. Je to lepší, když platíte třeba malé částky, je to blbý třeba na 6 korun vytáhnout dvoustovku, ale máte jízdenku jistou, nemusíte se bát, že by vás řidič vyhodil, protože je to blbý, ale je to tak. Tak, co je s tím? Teda no, já to ještě takhle no. Tak. No, něco vidíme, to je důležitý. Jak říkám, máme čtvrt na 4, já jsem se ani nenavobědval, nestihl jsem prostě nic k jídlu, vůbec nic nestíhám. Já něco půjdu podívat, vydržte. Tak, dobrý, tam jsem se lehl, že jsem je tam nechal, bych nadával. Tady jsem si totiž něco koupil, protože to jsem hodně dlouho neviděl a slíbil jsem, že to babičce přivezu, takže to no. Tady jsem si včera koupil bagetu, no je včerejší sice, ale po cestě se pak najím. Koláda dobrá. Deluxe, delikatese, mám ji strašně rád. Ta okurka, děbrecínka, vajíčko. Jo, nedá se nic dělat, protože fakt celý den řeším. Hele. Dneska to bylo prostě hektický. Jednak jsem řešil plno závad na autobuse, prostě, který tam jsou. Jo, já to nechápu. Přijede to ze servisu. Jo, ze servisu, autorizovaného servisu Mercedes-Benz. Jo, a prostě miliarda závad, jo. To, co to hází ten autobus zase. Strašný. Strašný, do toho neměli kilometrový lístky v Třebíči, nějakým chyběli. Jo, pak naštěstí teda po asi x hodinách telefonátů na všechny možné strany jsme to konečně vyřešili. Zjistil jsem, že můj parťák to zapomněl doma. Stane se, jo, všichni toho máme hodně. Stane se, jo, všichni jsme vytěžovaní, takže stane se, ale... A už to tomu neskazí. Já jsem to chtěl dneska umýt, vysát. Jako prší to dělat nebudu. Udělám to jindy. No. A jak všichni v pohodě, hele. Teď bych jsem odevzdal, autobus je v pořádku. Teď byla odevzdaná, autobus v pořádku. Předaný kolegovi. Jo, ale prostě... Je to náročný, no. Je to náročný, když tady děláte prostě miliardu věcí.
Jo, včera jsem převážil setru, stával jsem ve 2 ráno. Jo, to si teď mě čekají nějaký 4 hodiny. 3, 4 hodiny. A když spíš 4. 4 hodiny cesty, jo, do Ústeckého kraje, takže tam přijedu někdy ve 20 hodin. 19, 20 hodina. Navíc je pátek, takže všichni budou někam vyrážet. Takže to bude strašný. Dáme si pauzičku na střechově zase, na benzíně. No a pojedeme za chvíli. Jak říkám, no jednoduchý to není. Věce. Kdyby to bylo jednoduchý, jak by to bylo až moc jednoduchý, no. Ale jinak jako dobrý. Ale... Stávají se horší věci. Ale prostě... Když to nenajíte pořádně, tak... To říkám, já jsem neměl oběd nic, nestíhám prostě. A koukou jsou 4 hodiny, jo, a... Člověk... Je to náročný prostě. No, ale, hele, něco zde je pro něco dobrý, no. Teď vlastně odjíždím na 14 dní, zase na 2 týdny, dopryč, do Ústeckého kraje, takže zase na Teplicko zpátky. No, ale bylo to hezky. Musím říct, že to bylo hezky být aspoň na chvilku zpátky. Hlavně fakt, co mi udělalo největší radost, byli ty lidi. Tady jo, kde já naprosto přišel. Je, vy jste se vrátil. Je, a už budeme jezdit s váma. Jo, a prostě povídají si s váma, žijou, jo, fungují. Hele. Ani nemrmali. Jo, já jsem se prostě slušně omluvil, říkám, nezlobte se, platební karty prostě mi nejdou. Říkám, je to hlášený, čekáme na opravu, na zprovoznění a... Jo, tak já mám hotovost. Jo, pak, je, já nemám, říkám, tak kolik máte? A jo, mám 25 korun, říkám, tak to sem dejte, tady máte za 33, já to tam pak dám. Jo, hele, stávalo se to málo. Jo, a... Dneska teda jsem udělal jeden velký skutek, dobrý. Chtěl jsem prostě, bylo mi to, já nevím, jestli říct kluka, no, řeknu kluka, líto, jo, prostě, hele, byť nebyl student teda, jo, ale přišel, že jo, v Bohunicích, že jede do náměště nad Oslavou, já říkám, aha, říkám, jako do zastávky na vlak, a on, no, říkám, tam jsou 2 minuty, říkám, a já jsem do zastávky jen tak v čase nepřijedu, po dálnici, a on, aha, no, já říkám, říkám, já mu to prodám, no. A on kartou, já říkám, je mi líto, karty nebereme. A on já nemám hotovost. A já říkám, kam jo, jako, takhle to, že je v ruce platebku, jo. A on říkal, že už je právě, že jezdí převážně autem a není zvyklý prostě nosit u sebe hotovost, což dneska, hele, já se přiznám, já u sebe hotovost taky nenosím. Jo, ale, dobrý, jo, jako, hele, stalo se. A říkám, sedni si. No, protože už jsem potřeboval jet, jo, aby to stihl, prostě ten vlak, protože tady jsou fakt 2 minuty a to je vlak na Třebíč, jo, a další jede za 2 hodiny. Nebo možná za hodinu. To je něco končí v Rapoticích, něco v náměšti a něco v a každý 2 hodiny v Třebíči. A říkám, dobrý. Tak si sednu a já říkám, dobrý, no. A, takže jel prostě z Brna zadarmo, jako jel, no, a co. A vůbec já říkám, tady ty starosti, to jsou starosti Cordisu, jo, krajského organizátora dopravy, tady v Jihomoravském kraji, a ne moje, takže mě to vůbec nezajímalo. Prostě říkám, sedni si, jedem. A on říká, já říkám, nemáš ani drobný? Říkám, nemusíš mít celou částku, drobný? Ne, já mám jenom kartu, říkám. Jo, a já říkám, co koupíš v zastávce na nádraží? No, že pak mi došlo, tam jsou právě ty 2 minuty pauza.
A říkám, takže jsem rychle v rychlosti ještě během jízdy počítal zóny, to je tady to na zóny, aby se dostal aspoň ze zastávky, kolik to je na zóny. A říkám, jsi student? Nejsem. Dobrý, no. Jo, říkám, máš Poseidona aplikaci? Nemám. Jo, prostě hledal jsem alternativu, jak tomu člověku pomoct, vyloženě pomoct. Jo, já nejsem člověk, který by chtěl někoho drillovat, vyhazovat z autobusu, nemáš peníze, vypadni ven, jo. Ne, já se těm lidem snažím pomoct, ale jako v dnešní době tyhle miliardy aplikací na všechno tyhle a to, no, dobrý, no, tak a k nic, no, tak jako. Já říkám, hele, jenomže v zastávce u Brna je přepážka otevřená. A tam ještě vytisknou jízdenku, než to tam nacvakaj, tak ti tam vlak fenkne. No, no, to je pravda, no. Já říkám, no. A budeš platit ve vlaku 50 korun nebo 100 navíc. Takže pojedeš za x místo pár kaček, pojedeš přes 100 do náměště. No, to se ti teda sakra vyplatilo, teda. No. Říkám, dobrý, hele. Já to přežiju. Jo, prostě vyjel jsem lístek za 1,40, tady máš 4 zóny. Jo, říkám, no. Je, vy jste hodnej. Já říkám, hele, vlak má 3 minuty zpoždění, to už je jedno lístek máš. A on, no, já vám to pošlu na účet. Já říkám, hele, mně to na účet nejde, to jde na účet firmě, jo. A říkám, obecně kordisu, že jo, to se pak rozpostí a tady ty tržby. A říkám, to je jedno. Říkám, hele, neřeš to. Jo, pak vystoupil zastav, tak strašně děkuji. Já vám to příště jen dvojnásobně, celkový řeči, který ty lidi říkají, ale. Já říkám, jo, dobrý, hele. Šťastnou cestu, dobře dojď, jo, vám ať to uteče, říkám, děkuju. Jo, prostě, jo, zaplatil jsem těch 1,40 korun za něj, prostě, jo. Hele, jestli keca nebo ne, ale jo, do náměště, tady ty lidi fakt tak často do náměště nejezdí s náma. Jo, a hele, byl slušný, všechno. Jo, hele, říkám, jeden den je dobrý skutek, dobrý a stačilo. Jo, zase jako, já si myslím, že nemá cenu bazírovat na blbostech. Ale prostě, jo, zaplatil jsem to ze svýho, no a co. Byla to moje dobrá vůle, ale nedělám to tak často. Ale děkoval, ale prostě to, že jste někomu zachránili, já nevím, třeba na schůzku, na přítelkyni, kamkoliv. Jo, do práce třeba, co já vím, kam jel. Jo, tak prostě, jo. Takže zaplatil jsem to za něj, no, 1,40 korun, jo. Ty si řeknete, ty jsi blázen, ty, abych ho vyhodil z autobusu, ať si to jde vybrat, jo, a to. Budu bazírovat, jo, na něčem takovýmhle. Jak tady ty peníze tak neřeší. Já zrovna. Nic, já to dožvejkám po cestě a pojedu, protože už je fakt nejvyšší čas, ani nevím kolik je. No, 3:30. Takže my se uvidíme na pumpě na Střechově před Prahou. Takže se mějte do té doby hezky. Nejlíp než já. A zatím, ahoj. Tak jo, přátelé, krásný večer vám přeju. Máme 18:50. Já jsem úspěšně dojel do mostu, no. Tak kam teď zapadla ta propiska? Na to nejblbější místo v autě, který mohla. Já si pokusím teda vysvobodit ven. No. Jasně, tady ty blbý mezírky. Jo, je venku. Dobrý, paráda. Tak, musím znova. Takže máme tady 14 897 km. A přijeli jsme za 5 litrů. 5,1 litru. Krásná práce. Tak, a budeme pokračovat dál teda, rovnou, most Teplice, a je to, a si to pak vypíšou. Ježišmarja, no, takže jsme tady teda, takže já vám děkuji za zhlédnutí, mějte se hezky, a já si jdu užívat konečně volno, tak se mějte hezky, čau.